Ahoj, moje jméno je Karolína a vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu se nebudeme zabývat reklamou ani marketingem, ale budeme si povídat o kávě. Protože se už delší dobu potýkám s nějakými ne tolik závažnými, ale nicméně velmi otravnými zdravotními problémy, symptomy, potížemi, jakkoliv to chcete nazvat, rozhodla jsem se eliminovat kávu jako jednoho z hlavních podezřelých. Pomohlo to? Nepomohlo to? To se dozvíte za okamžik. Ještě předtím vás ale poprosím o like tohohle videa. Uspokojíme tak tajemné bohy YouTube algoritmu a moje videa tak uvidí více lidí. Předem děkuju moc. Než začnu čistě sobecky vykládat o svých problémech a své subjektivní zkušenosti s kávou, měli bychom si asi udělat krátkou rekapitulaci toho, co o kávě obecně víme. Za prvé, káva nám způsobuje pocit probuzení a zvýšené energie. Proč říkám pocit? No, kafe nám ve skutečnosti nepomáhá probrat se, jenom blokuje naše adenosinové receptory. Tyhle receptory jsou zodpovědné za uklidnění našeho těla a nějaký ten pocit ospalosti. To znamená, že kofein pouze vyvolává iluzi toho, že nejsme unavení. Zablokuje totiž systém, který má za úkol předat nám informaci o tom, jestli bychom si měli nebo neměli odpočinout na základě úrovně naší únavy. Za druhé, káva je ta nejpopulárnější psychoaktivní droga. Ano, droga. Podle slovníku cizích slov je droga jakákoliv látka, která když je vpravená do lidského organismu, může změnit jednu nebo více našich životních funkcí. Mohli bychom také říct, že je to droga z toho důvodu, že se na ní člověk může stát závislým. Stejně jako u tabáku, u alkoholu nebo klidně i třeba u pervitinu, může při přestání konzumace kávy dojít k nějakým nežádoucím abstinenčním příznakům. Mezi ty patří například únava, podrážděnost, ale i klidně deprese. Mezi ty nejznámější ale samozřejmě patří intenzivní bolest hlavy. Není náhoda, že můj vlastní 30-denní experiment s nepitím kávy není na YouTube zdaleka jediný. A taky není náhoda, že je tenhle ten typ videa tak populární. Sekce s komentáři u podobných videí jsou většinou plné výpovědí lidí, kteří kávu pít přestali a píšou třeba hurá, už 40 dní bez kávy, nebo dneska jsou moje 2 roky bez kávy a tak dále, a nebo jsou tam lidi, kteří se teprve odhodlávají přestat a hledají motivaci. Ať už prožíváte nebo neprožíváte jakékoliv negativní účinky pití kávy, už samotná skutečnost, že jde skutečně o drogu a že můžete mít a budete pravděpodobně mít abstinenční příznaky, když ji užívat přestanete, je poněkud zneklidňující. Je to hlavně z toho důvodu, že většina lidí nepije kávu při nějaké speciální příležitosti, jako je třeba schůzka s kamarádkou nebo s kamarádem. Naopak je třeba v našich končinách typický minimálně ten jeden šálek denně po ránu a občas i druhý nebo třetí odpoledne. Jak říkáme člověku, který si občas o víkendu dá pár panáků? No, asi nějak, je prostě na večírku. Ale jak říkáme člověku, který musí vyklopit několik panáků každý den a nedokáže si to ani jeden den odpustit? No, alkoholik. I z tohohle důvodu mě moje každodenní konzumace kávy trošku zneklidňovala. Třetí věc, kterou o kávě víme, je to, jak dlouho v našem těle vydrží aktivní. Polovinu efektů kávy nebo kofeinu cítíme ještě 6 hodin potom, co jsme kávu nebo nějaký kofeinový nápoj skonzumovali. Samozřejmě tady záleží na počtu miligramů. Proto hodně lidí sáhne po druhém šálku někdy během odpoledne. Nicméně se kompletně efektů zbavíme až cca po 12 hodinách. Takže pokud jste si dali třeba šálek kávy ve 2 hodiny odpoledne, rozhodně počítejte s tím, že kofein bude ve vašem těle aktivní až do 2 hodin ráno. Asi si dokážete představit, jak moc tohle komplikuje váš spánek. A tím nemyslím jenom to, jestli se vám podaří dobře usnout a tak dál. Protože to není jediná důležitá věc, která se spánku týče. Důležité je i to, jak dlouho zůstanete uvnitř spánku, jak dlouho zůstanete spát a taky to, jak bude váš spánek hluboký nebo naopak lehký. Další důležitá věc je, že kofein ovlivňuje i kortizol, což je nějaký stresový hormon. Jeho vysoká hladina může mít za následek hned několik věcí, například cukrovku, přibírání na váze nebo i srdeční onemocnění. Zároveň prostě a jednoduše způsobuje to, že nám stresující situace připadají ještě více stresující. Tohle zašlo dokonce tak daleko, že vznikla studie, během které byla polovina participantů lidí, kteří pravidelně pijí kávu, a druhá polovina participantů byli lidi, kteří měli nějakou úzkostnou poruchu.
Během studie nebo během toho experimentu dokonce došli výzkumníci k tomu, že nemohli mezi těmito osobami najít žádný psychologický praktický rozdíl. Chovali se úplně stejně. V další studii se sešlo zase 6 participantů, kteří pravidelně pili kávu a zároveň trpěli prokazatelně úzkostnou poruchou, na kterou brali léky. Na konci experimentu, kde museli přestat kávu pít, všech 6 lidí potvrdilo, že se jejich symptomy zlepšily. 5 z 6 lidí dokonce přestalo brát léky na úzkost, protože říkali, že už je nepotřebují. Mimochodem, samozřejmě veškeré informace, které vám tady říkám, jsou podloženy reálnými studiemi. Pokud zvládáte angličtinu, doporučuji vám video Does coffee make you fat and anxious? Autor na stejnou literaturu odkazuje a odkaz na něj najdete dole v popisku. No a za 5. Káva samotná specificky obsahuje kyseliny, které můžou být dráždivé na žaludek. Způsobují například bolesti, nadýmání nebo poruchy trávení. Nic ale samozřejmě není černobílé. I káva a kofein mají nějaké pozitivní účinky. Díky kávě skutečně máme pocit, že máme více energie, i když teďka už víme, že je to spíš půjčka, kterou vlastně svým tělem musíme buď během dne, anebo později v noci splatit. Podle některých studií zase káva zrychluje metabolismus, to znamená, že díky ní rychleji spalujeme tuky. Tady je ale důležité poznamenat, že tento efekt si užijí jenom lidé, kteří pravidelně nekonzumují kávu a kde je to vlastně speciální událost, ne každodenní konzumenti kávy. Kofein taky rozhodně a prokazatelně zlepšuje fyzický výkon, to znamená je ideální pro sportování. Šálek kávy také obsahuje vitamíny a minerály, konkrétně je to B2, B3, B5, mangan a draslík. U dalších efektů nebo dlouhodobých účinků se většina studií rozchází. Jedna řekne, že káva způsobuje srdeční onemocnění a druhá řekne, že mu naopak zabraňuje. Jedna řekne, že vás chrání před cukrovkou a druhá, že díky ní cukrovku naopak mít budete. Tyto efekty, benefity nebo naopak nedostatky už nebudeme zmiňovat, protože se v nich, jak jsem říkala, zdroje rozcházejí. Ale teď už můj osobní příběh s kafem a proč jsem se ho teda já zrovna rozhodla přestat pít. Rozhodně to není tak, že bych si pustila nějaký dokument nebo si přečetla nějaké studie a ze dne na den bych se jen tak rozhodla, že přestanu pít jedno z mých nejoblíbenějších pití na světě. Přestala jsem ho pít, protože mě už několik let provází několik zdravotních potíží nebo komplikací, které spolu zdánlivě nesouvisí a nemůžu přesně najít jejich důvod nebo to, co je způsobuje. Jsou to ekzémy, bruxismus, úzkosti a k tomu ještě potíže s trávením. Já vím, je to docela divný seznam, ale vydržte. Když jsem si před pár lety prošla takovéto kolečko, kde mě posílali od čerta k ďáblu, z alergologie na dermatologii, z toho na ORL a tak dál, a nikde mi nebyli schopni říct, co mi je, nebo jak se vůbec mám dobrat nějakého výsledku, začala jsem nad tím dumat nějak sama doma. Neříkám, a pozor, neříkám, že jsem si jistá tím, co moje problémy způsobuje, že jsem našla příčinu a že jsem dokonce našla řešení, ale můžu říct, že po všem, co jsem implementovala, se moje symptomy rozhodně zlepšily. Samozřejmě, co můžu rovnou doporučit a co nesouvisí s kávou a zabralo mi to na exémy, byla rozhodně sauna, sport a vlastně veškeré pocení. Z nějakého důvodu to pocení mi na kůži vždycky pomáhalo, nebo alespoň na ty exémy. A další věc je vyměnění veškerých parfumovaných věcí, to znamená aviváže, prací prášky, ale i nějaké speciální čistící prostředky a tak dál. Všeho tohohle z toho se doma zbavit. Částečně se také hodně mých symptomů zlepšilo ve chvíli, kdy jsem začala dělat takový carnivore diet. Nevím, jestli jste o tom už někdy slyšeli. Carnivore znamená jednoduše v angličtině masožravec a dieta je teda jednoduchá. Je to jídelníček, ve kterém se stravujete jenom masem nebo vajíčkama, prostě vším, co pochází nějakým způsobem ze zvířete. V podstatě jako by to mohly být i mléčné produkty, ale ty byste jako teoreticky asi neměli, protože tam je zase laktóza a tyhle další věci. Tuhle dietu v podstatě může nasadit člověk, který přesně si není jistý tím, co mu způsobuje nějaké negativní účinky, symptomy a tak dál a pokouší se najít nějaký zdroj. To znamená, držíte to karnivor, jíte jenom maso, vajíčka a tak dál a pak postupně vlastně přidáváte jednotlivé složky potravy, které jste předtím vyloučili a tím snad, když dostanete nějakou reakci, zjistíte, co bylo to, co vám vlastně vadilo. Právě v tenhle moment jsem začala podezírat kafe, protože to byla jediná věc, kterou jsem i přes takhle striktní jídelníček konzumovala dál. Mimochodem, už karnivor nedržím, vydržela jsem to cca 3 týdny a jenom právě pro účely nějaké eliminace ostatních potravin a to, abych našla nějakou příčinu. Takže nebojte se, už nejím jenom maso.
Taky mě začalo stresovat právě to, co už jsem nakousla tou závislostí. To znamená, že kdykoliv jsem přestala alespoň na den nebo na dva pít kafe, měla jsem šílený bolesti hlavy, bylo mi strašně špatně a tak dál. Měla jsem prostě a jednoduše abstinenční příznaky. Cítila jsem, že jsem závislá a to se mi prostě a jednoduše nelíbilo. Ale jaké byly vůbec moje návyky ve spojení s kávou? Pila jsem nejčastěji jenom jednu kávu denně, a to ráno, a jenom občas, třeba dvakrát, třikrát v týdnu, jednu kávu cca ve 2 hodiny odpoledne. Jeden z hlavních potíží, který mi mohl způsobovat i ty exémy a ty další věci, bylo právě to trávení. No a myslím si, že to trávení konkrétně jsem si poničila tím, že jsem každé ráno nepila jen tak ledajakou kávu, ale pořádného lomcováka. To znamená velký kafe, černý, bez cukru, bez mlíka a nalačno. Než vám ale prozradím, co pozitivního nebo negativního naopak se mi stalo s tím, když jsem přestala pít kávu, musím vám nejdřív i vysvětlit to, jak se mi to vůbec povedlo. To znamená, jak se mi to povedlo bez toho, abych měla bolesti hlavy, bez toho, abych byla šíleně unavená a bez toho, abych prostě měla všechny ty negativní abstinenční příznaky, o kterých jsem mluvila. Nevím už, ve kterém YouTube videu to bylo, ale návod na to, jak přestat bez abstinenčních příznaků, jsem našla na YouTube. Je to jednoduché. Nejdříve si spočítejte, kolik lžiček suché kávy za den vypijete. Dejme tomu, že je to 5 lžiček. První den si teda dejte 4,5 lžičky kafe a 0,5 lžičky nějaké kávovinové náhražky nebo kafe bez kofeinu. Další den 4 lžičky kafe a 1 lžičku kávy bez kofeinu. Další den 3,5 lžičky kafe a 1,5 lžičky něčeho bez kofeinu. Tohle budete dělat tak dlouho, až se dostanete na 0 u kávy a na 5 lžiček u nějaké náhražky. To znamená, budete pít jenom nějakou tu variantu bez kofeinu. Můžu potvrdit, že díky tomuhle návodu jsem neměla žádné negativní abstinenční příznaky. Potom, co jsem kávu přestala pít, jsem taky schválně vyčkala více než měsíc, je to dneska tuším měsíc a týden, nebo dokonce měsíc a 14 dní. A počkala jsem vlastně z toho důvodu proto, aby veškeré informace, které vám tady řeknu o tom průběhu, nebyly nějak zkreslené. Aby to jednoduše nebylo placebo nebo nadšení z toho, že to kafe nepiju týden a tak dál. Taky bych ráda řekla, protože tyhle termíny tady asi dost zaměňuju, jsem nepřestala pít jenom kafe, ale i kofein obecně, až na pár výjimek. Asi tak 3x týdně si dávám kávu, která je bez kofeinu. A taky jsem za poslední týden 2x nebo 3x pila skořicovou Coca-Colu, protože v momentě, kdy tohle video natáčím, je ještě před Vánoci a je to hlavní Coca-Colové období. A skořicová Coca-Cola od té doby, co jí před rokem nebo před dvěma uvedli na trh, je skutečně můj kryptonit. Kromě toho jsem nic s kofeinem nepila ne z přesvědčení, ale spíš z toho důvodu, že jsem nemohla ničím s kofeinem kávu nahradit. Ze zeleného a černého čaje mi po ránu nalačno prostě nebylo dobře od žaludku a tak jsem nakonec zůstala u cikorky, což je taková kávovina, taková nějaká náhražka, která je podobná něčemu mezi meltou a samotnou pravou kávou, takže to je něco, co mi vyhovuje a co piju doteď každé ráno. Ale teď konečně ty negativní a pozitivní efekty. Nejdřív teda ty negativa. Co se s odchodem kávy pro mě zhoršilo? No, rozhodně moje sportovní výkony. Zjistila jsem, že když jsem asi tu kávu pila, byla jsem tak nadopovaná, že jsem dokonce necítila ani fyzickou bolest. Protože od té doby, co jsem kávu pít přestala, tak mě dokonce všechno, když běhám, bolí. A samozřejmě podat nějaký výkon a běhat rychleji a rychleji je čím dál tím těžší. Respektive takhle jsem to cítila minimálně ten první nebo druhý týden potom, co jsem kávu pít přestala, ale teďka už ten negativní efekt nějak necítím. Buď je to tím odstupem času, anebo je to ještě tím, že jsem byla v nějakém tom odvykacím období, kdy jsem ty bolesti měla třeba i z toho, že jsem dělala nějakou takovou zásadnější změnu ve svém životě. Další negativum je délka nějakého ranního probouzení se. S pitím kávy mi to trvalo asi tak 20 minut. Teďka, když kávu nepiju, probouzím se zhruba hodinu, možná hodinu a půl. To znamená, že tohle z toho období nebo takovýhle čas potřebuji k tomu, abych byla prostě ready myslet, komunikovat s lidma a tak dál. Další negativum, a to už se dostáváme do nějaké důvěrné roviny, ale nechodím na záchod tak často, jak bych si představovala a není to rozhodně přesné jako hodinky, jako to s pitím kávy rozhodně bylo. Doufám ale a myslím si, že si jenom moje tělo zvyká na to, že nekonzumuju několikrát denně nebo minimálně jednou denně něco, co je pro moje tělo spíš něco jako projímadlo. Takže tak. Teďka ty pozitiva. Ačkoliv jsem vám dala nějaký seznam mých symptomů, v podstatě jsem nečekala, že káva změní cokoliv z těch symptomů, kromě těch exémů a kromě těch potíží s trávením.
Přesto ale nepití kávy vyřešilo nějaké moje potíže, o kterých jsem v podstatě ani nevěděla, že je mám, nebo jsem se je naučila ignorovat. Tím prvním z nich je třes rukou. Třes rukou máme v rodině, myslela jsem si, že to mám geneticky, takže i když se mi ruce nikdy v dětství netřásly, když to potom v pubertě přišlo, říkala jsem si, no jasně, projevila se ta genetika. Nicméně další věc, kterou jsem v pubertě začala dělat, bylo to, že jsem začala pít kafe. Takže teďka už vlastně vím, čím to bylo, protože teďka nebudu to ukazovat na kameru, protože to není takhle jako na dálku poznat, ale vůbec se mi už ruce netřesou. Mám je teďka tak klidný, že bych dokázala operovat člověka, kdybych věděla, jak se to dělá. Další je ten bruxismus. To je další věc, kterou vlastně jsem na začátku nějak uváděla, ale vůbec jsem nepočítala s tím, že když přestanu pít kafe, že se tohle z toho jakkoliv zlepší. Bruxismus, pokud to nevíte, je takové to buď drcení, to mám já, anebo skřípání zubama. Z toho důvodu mám na noc retainery, nebo takové ty dlahy, které si vlastně dávají na zuby i třeba boxeři v ringu, tohle je nějaký jiný, menší typ. Každopádně musím je nosit proto, abych se těma zubama neprokousala až do nervů, což se mi vlastně podařilo v těchhle z těch horních dvou zubech, nevím, jestli se jim říká jedničky, tak v těch. Tyhle retainery ale díky tomu, jak moc si ty zuby koušu a drtím, už připomínají spíš hovězí džerky. Nemůžu samozřejmě posoudit, jestli si skutečně ty zuby ve spaní nedrtím, protože ve spaní je, když jsem jako ty čelisti zkousávala nejčastěji nebo nejintenzivněji. Každopádně, co můžu říct, je, že už se přes den nikdy nepřistihnu při tom, jak když přemýšlím nebo koukám na televizi, něco dělám, tak jak těma čelistma pohybuju nahoru dolů nebo jak si ty zuby nějakým způsobem drtím. Jednoduše to už nedělám. Další je ten exém. Ten jsem upřímně doufala, že se ho zbavím a skutečně se to čím dál víc zlepšuje. I když samozřejmě i strava a jak jsem říká ty aviváže, které jsou neparfémované teďka a tak dál, mi hodně pomáhají. Bohužel nemám žádnou fotku před a nevím, jestli tady uvidíte i nějaké po. Zkusím to takhle udělat, nechce se mít ke kameře a úplně to zaostřovat. Každopádně možná vidíte rozdíl mezi těmahle dvěma rukama, jestli ne, tak se omlouvám. Tady ta je ta, kde vlastně mám nějaký exém, nějaký vyrážky. Připomíná to v podstatě akné, vypadá to jako pupínky, ale ve skutečnosti, jak mi bylo řečeno, někde na alergologii i na dermatologii to akné není a je to nějaká vyrážka. Další věc, kterou mám, nebo další typ exému je na rukou, vypadá to jako záděry, ale je to prostě nějaká věc, nějaký exém, který vlastně je reakcí asi na něco, co si dávám do těla, na trávení nebo na cokoliv jiného. Takže tak, takže vlastně jsem měla tyhle ty dva druhy exému na rukou a oba dva se v podstatě téměř úplně už zahojily. Respektive jediné, co bohužel jde stále vidět, jsou jizvy, které jsou už i několik let staré a stále ještě neblednou, ale nedělají se mi žádné nové rány, takže tak. Jak je to možné? No, upřímně si nemyslím, že bych byla alergická na kafe nebo na něj měla nějakou intoleranci. Jenom si myslím, a vlastně si to myslím i po konverzaci s mojí klientkou, která má vlastně firmu Simple Biotics a dělají probiotika, která mi vlastně vysvětlila, že cokoliv se děje v našich střevech, ale i v žaludku prostě a tak dál, hodně souvisí s tím, co se nám projeví jako na kůži. Takže to, že vlastně se moje ruka zlobila a ukazovala mi to nějakým způsobem tímhle exémem, mohlo být způsobeno i tím, že jsem měla prostě to trávení v háji. A ten efekt na to trávení, na ty střeva a tak dál, tak to jsem rozhodně tomu kafe připisuju a myslím si, že to skutečně bylo tím. Další překvapivá věc je úzkost. Zjistila jsem, že když nepiju kafe, jsem vlastně docela v pohodě člověk. Asi mě znáte z toho, co tady sděluju v těchto videích nebo z toho, co vidíte na mém Instagramu a tak dál. Dělám každý týden jedno, dvě, možná i tři videa. Do toho točím krátký videa nebo sestříhávám ty krátký sestřihy, které vidíte na Instagramu. Dělám velký karusely, spoustu příspěvků, do toho pracuju pro klienty, koučuju a tak dál. Na coaching jsem teďka vybukovaná v podstatě už od začátku prosince až do února. Takže až do konce února teda, takže vlastně toho mám opravdu dost a to je to, co jsem si myslela, že ty úzkosti nějak způsobuje. Měla jsem prostě takovou pravidelnou věc ráno, že jsem přesně vstala, dala jsem si kafíčko, nic jsem si o tom extra nemyslela, sedla jsem si k počítači, otevřela nějaký to-do list nebo kalendář a najednou na mě dopadla taková váha celého světa. Přišlo mi, tyhle všechny věci přece nemůžu za tenhle týden stihnout, to je hrozně moc, já určitě vyhořím, tohle prostě nedám a tak dál.
Teďka, když kafe nepiju, tak se podívám na úplně stejně vybukovaný to-do list a říkám si, jo, pohoda, jasně, prvně udělám tohle, potom tohle a nijak to vlastně na mě nedopadá. Můj mozek dokáže úplně racionálně tu situaci zhodnotit a v podstatě to, co mi přišlo před měsícem jako hodně práce, tak teďka zvládám úplně bez problémů. Moje nálada se taky během celého dne tak nějak stabilizovala a už mě jen tak něco nerozhodí. Další potíže jsou ty, o kterých se nerada svěřuju, ale je to pro kontext asi nutné. Před začátkem tohle experimentu jsem chodila na záchod i 6x a víckrát denně. Veškeré jídlo mnou prostě projelo, něco jsem snědla a hned jsem šla. Teď, jak jsem říkala, mě možná trápí opačný problém a to, že nejdu každý den a tak dál, ale rozhodně je to problém, který řeším radši než to, co jsem řešila dříve. A myslím si, že právě tohle z toho, že se mnou vždycky všechno jídlo projelo, že jsem chodila tak často a tak dál, je vlastně to, čemu přisuzuju veškerou tu hlavní vinu ohledně i toho ekzému a tak dál. A posledním bodem je energie. Jak jsem vlastně řekla v těch negativech, tak ano, déle se ráno probouzím, ale odměnou za to mi je, že mám vlastně stabilní energii po celý den. To znamená nějaký úkol, který bych si normálně dala jenom na ráno, protože ráno se vždycky po kávě jsem se nejlépe soustředila, byla jsem schopná udělat nejvíc soustředěný práce, tak teď si to nemusím dávat na 10. hodinu, na 11. dopoledne, ale vím, že tu samou věc můžu udělat klidně ve 2 hodiny, ve 3, 5 nebo dokonce v 7 večer. Skutečně moje energie je stejně stabilní, vysoká až do nějakých 9, 10, kde začnu být unavená, protože se mi logicky chce po celém dni spát. Tak a to byly teda všechny pozitivní i negativní efekty, které jsem po tom, co jsem přestala pít kafe, zaznamenala. Budu ráda, když mi do komentářů níže napíšete svoji vlastní zkušenost. Pijete kafe nebo ne? A co vůbec kofein obecně, třeba v čaji, v Red Bullech, v Coca-Cole a tak dále? A plánovali byste někdy nebo zvažujete to, že byste někdy přestali? Pokud se vám taky tohle video líbilo, poprosím vás o like a hlavně nezapomeňte dát odběr, aby vám neuniklo ani žádné další video. To příští bude možná zase o marketingu. Když už jsme u marketingu, pokud chcete pomoci s prodejem na sociálních sítích přímo ode mě, ráda vám pomůžu v rámci mého 4-týdenního coachingu. Vše začíná 15-minutovou konzultací, která je úplně zdarma. Můžete si ji zarezervovat na www.edme.cz/chci-konzultaci-zdarma. Odkaz bude taky dole v popisku tohoto videa. Tak zatím ahoj!